Díky lidi, vítejte u dalšího videa, jmenuji Marvix a dneska tady máme další díl ze série kopírujeme Dreamovy pluginy a vidě. Čus. To jsi nečekal takový úvod, že? Takový úvod jsem jako vůbec nečekal, ale let's go. Dneska tu máme normální Minecraft, ale když se podíváš na jakýkoliv blok, tak ten blok se změní v náhodný blok. Což bude poměrně těžký pro nás. Poměrně nějak jako se dá udělat to, aby se nezměnil ten blok. Když na to nejdeš fakt opatrně a jenom jo, z boku, yes. Tak ten blok by se neměl změnit. Ale jako dost blbě se tady například těží, bige. Jo, jako já jsem to nějak udělal. Můžete tady aj se změnit něco na lávu? Jo, to si píš, že může. Zatím jsem na to ještě neměl, že hej, já nemůžu vytěžit dřevo, já mám u sebe dva logy. Ok, tady je TNTčko. Kam nejhorší je, že když budeš craftit, tak ten crafting ti zmizí, že jo? To bude poměrně jako náročný v tenhle moment. Co to je, já se tam nemůžu dostat? Já tady mám dřevo a nemůžu se k němu dostat. Prosím. Ok. Bige, tečeš tam láva, bych chtěl jenom podotknout. Ne, tak tohle se mi ale vůbec nelíbí, já se nemůžu nikam dostat. Tak jo, mám tři dřeva, super. Zkusím nice. Jako dělat crafting table. A něco zkusím udělat, ok. Takže. Ok. Ne, teď já jsem na to nenajel. Ale já jo. Ty jsi zase dělat, to je takový hajzl tohle, tak to ne. Já jsem přišel o moje drahocený dřevo, no tak já jdu o tebe úplně co nejdál. A náš cíl jako teďka je dokončit Minecraft, jo? Jo, náš cíl je dokončit Minecraft. No tak, okej, tak to bude hodně zajímavý. Jako neříkám, že si to možná někde nezlehčíme trošku, ale jako základ, jako natěžení věcí a podobně, bychom měli udělat jako takhle. Yes. Mě nezbylo dřevo. Prosím, crafty. Ach jo. Hele, je to poměrně náročný, nejsi každý nic, Bige. Jako ty jsi mi tak zkomplikoval život, že to není ani možný. Kámo, já myslím, že jsi to udělal. Kámo, víš, jak cený bylo to jedno dřevo, který se mi vyplýtval? Ne, jak bylo cený? Kámo, tady je další láva, chápeš? Ty nevěřil, já bych potřeboval stone upřímně. Hořím, Bige, hořím, vodu. Kde seš? Já se nemůžu dostat nahoru. Možná schořím. Dobrý, tady je voda. Jsem dělal čest, možná se mi tady teoreticky můžu udělat crafting, ne? Když to párkrát zkusím. Mně si udělal crafting. A kašlo na to, já prostě položím. Kamo, tohle je hrozný. Ono se mění voda. Je tohle ultra hardcore, ale to je úplně... Hardcore? Jako hodně těžký uhlí. Tohle je tak těžký, až to neumím ani mluvit normálně. Ok, další dřevo, super. Víte, jak poznáte, že je něco opravdu těžký? Že to Bigi nedokáže vyslovit. Přesně. Tím poznáte, že něco fakt jako extrémně těžký. To je jako definice slova těžké. Já potřebuji nějaký stone. Já těším nějakým stone a není to vůbec jako jednoduchý tady najít ty stone. Normálně mě tady hoří celý les. Hej, možná tam máš trošku lávy, Bigi, nebudu ti lhát, jo? Možná malinko lávy. Stone, jako lehký počet. Ok, dobrý, mám jeden stone. Kdyby ještě nějaký další. Dobra, zkusím najít nějakou horu. Jo, tady je hora, to bude lepší. Ok. Hele, já jsem zjistil, že ten blok se nemění v moment, kdy na něj najedeš, ale v moment, kdy z něj vyjedeš pryč, kámo. A jo, pravda. To je podle mě hodně důležité zjištění. Jo, to se nám teďka neskutečně hodí. Tak počkat, takže já to vždycky můžu vykopat stone. Jo, on se až potom změní. Ok, tak to je hodně dobrý. Tak to je v tom případě jako o něco lehčí, ale to jako docela mění situaci, to se mi začíná docela líbit, dobrý. Jakože je to v pohodě, ale jako když budeme chtít něco kopat, tak se nikam nedostaneme nikdy. To je pravda. Vezmu krumpáč, teďka se mi ten krafták změní určitě, jo. Já potřebuji ještě jeden, prosím, kámen! Já potřebuji nějaký iron nejspíš už teďka, protože já už mám krumpáč. Já zkusím mezi tím něco najít. To je hrozný, já prostě nemůžu ani chodit. Tady se budu prostě dívat nahoru, aha. Tak změním stromy, super. Ale když se dívám do vzduchu, tak je to celé v pohodě, ale úplně v pohodě se dá hrát. Jo, jak jeho do vzduchu? Prostě jdeš a jdeš se v pětkou a koukáš do vzduchu. Aha.
Jako hele, diamant si mi to udělal, akorát nemám iron. Já potřebuji právě iron teďkom, kámo. Už mám, teďkom jsem si natížil stone. To je v pohodě. Možná by mi tady mohl padnout iron, ale to asi není úplně největší šance. Jo, já už nemůžu. Aspoň jeden. No, tady byla, zase se změnil. Kámo. Jo, asi bude lepší, že najdu kejvku, podle mě. Bude lepší, já už nevlázem. Já chci nahoru. Těžení stone je úplně nejhorší v týhle si mini... Kámo! Iron. Kámo! Dej, prosím! Ne! A mě se říká změnil a vůbec jsem z toho nevyjel. Dej, to je zlo, tenhle plugin. Big Iron, Iron Block! Fakt? Jo. Ne. Dej, tak to by se mi nevyhodilo Iron Block. Kámo, tohle je fakt pain. A já nic neslyším přes zvuky v Minecraftu. Myslím si, že Bigge mi bude... Kdo jsem řekl Bigge? Marvin se nevyspaný bych chtěl podotknout. Myslím si, že on na mě bude naštvaný, protože už minule mě upozorňoval, že Bigge nejde slyšet přes zvuky v Minecraftu. Bigge, mám pro tebe ironový krumpáč. Yes, ok, paráda. Já hodně jsem jako důležitý. Já jsem hledal kejvku, ale nevím, jestli tady najdu kejvku, ale možná. A? Ne, tak to nic, to byl jenom blesk. Já chci diamanty, kámo, já chci diamanty. Bez diamantů... Já mám tady další diamantečka, jsem je udělal. Mám jeden diamant, kámo, mám první diamant, jo. Ale já pořád nemám ty irony. Ty jsi někde u toho, jak to tady hořelo, nebo kde jsi? Ne, já jsem běžel úplně na opačnou stranu, ale já jsem běžel úplně že pryč. Dobrý, tak já si portnu sem. OK. Ahoj, Bigge. Ahoj, jsem momentálně ve stonu. Jo, dobrý, čus. A tady máš. Děkuju. Potřebuji najít, hele, diamant zrovna tady. Nice. Ale v pohodě, mám diamant, jsem naprosto spokojený. A ty diamanty tak jsou relativně často ty, a mě už si spomnili dvakrát. Jako mě už taky pár spawnů, myslím si, že už jsem dělal i diamantový blok, kámo, ale... Fakt? Počkej, já zkusím, jestli to nespawnu ještě jednou náhodou. Kámo, tohle se není vůbec dobrý, tady ještě ten zombík, ten mě vůbec neštve tady, jakoby. No naštěstí mi těm zombíkům můžem utíkat prostě tím, že poběžíme přes vodu a budeme koukat pod sebe, že jo? True. Tam podle mě tam byl teďkom ten, podle mě tam byl teďkom diamant a já jsem ho ztratil. Já zkusím udělat jenom něco takovýhle. Nemusím být někde diamant. Taky mohu zkusit takhle obtočit a... Nic. tak to úplně nepomohlo. A diamant? Nice, to je diamant number 3. Já taky zkusím nějaký najít. Já se tady, ale nemůžu odsud dostat. Not good. I ty vlastně někde stakneš, tak už sám odsud prostě nedostaneš. Jako je to těžký se od někde dostat, to je true. Ale nechápu, Bigge, proč se stakuješ někde? Kámo, já jsem tam měl diabloka, já jsem omlem přetavil, vole. Tak to hodně naštve, to... Mám taky diablok! OK, musím opatrně. Mám diablok! Jo! Yes, mám taky diablok, let's nice, go! Nice. Oh můj bože, let's go, tak mě se baví chodit po vodě, kámo. Já jsem ještě neskoušel, taky zkusím. Já bych chtěl další diablok, prosím. Ne, že bych měl... Iron block vezmu, proč ne? Ne, že bych měl jako nějak malý cíle, to ne. Ale chtěl bych další diablok. Já se jdu projít po vodě. Kamo, těžení obsidianu pro nás bude pain. No jako to bude. To bude brutální painka. Chození po vodě je relativně diablo. Zajímavý, musím říct. jako je to podle mě taky jako funny. Je to hodně zajímavý teda. Já si udělám něco, nějaké diamantové věci. A tohle se docela hustý, kámo. Tak pojď, krumpáč. Jakože je to zajímavě udělaný plugin. Je to extrémně zajímavý, jako... Dia. Kámo, skeleton loupé! Kámo, do mě třeba skeleton, než jsem přišel ten diamant. Takže se ti změnil, jo? No jasně. Ryb, já tady mám další, počkej, vykopu to. Zlatý blok si vezmu. Já mám momentálně diamant. Jeden diablok a 3 diamanty. Já bych potřeba teďka možná zkusit obsidian sehnat. Gáv, se tady projdu, tady mám zrovna taky docela dobrý prostor. No to obsidian podle mě dropuje, podle mě má obsidian stejný drop rate jako třeba diamanty, že jo? Takže to bude hledat hrozně dlouho. To možná bude lepší, že najdeme nějakou lávu nebo něco. Au, co mi to právě jitlo? Jo, protože my vodu vlastně můžeme sebrat, Bigge. Jo, true, no. A tak teoreticky se na tu vodu jako podíváš. Můžeme sebrat vodu, ale. No můžem, jakoby no, dobře, můžem. Ale to je do krapet těžší. Já možná umřu brzo. Já bych potřeba možná i iron block, hele, na kyblík. Iron block mám, to je v pohodě, to mi nedělá, hele, irony mi nedělají problém momentálně. Mě momentálně chtěl, jo. Já bych si chtěl dát full dia, protože, kamo, zase tady byl diamant a já jsem idiot. Jo, nebo vlastně stačí zničit ender chestku. Jo, to je true. To je dobrý nápad. Zničil jsi ender chestku? A já jsem zatím tady žádnou neviděl, myslím. Nebo viděl, mám ender chestku, mám ender chestku, okej. Zničím ji.
Stačí jedna ta Ender Chestka zničit? Měla by. Fakt jo. No a nebo dvě možná teda. Podle mě ti teda totiž 8 kámo těch obsidianů. Tak zničíme dvě a to je v klidu. Jestli já se najdu ještě druhou, to je... Diamond zrovna další? Tady byla, zrovna Diamond tady byla druhá. Ne! Creeper, ale dobrý, je to tady pořád, OK, pojď Diamond bloku, pojď za mnou. Já jsem hrozná mobice v těch věcech. Dobrý, v pořádku. Nice, mám Diamond blok další. Udělat prostě takhle, kámo, nejde jinak. Já mám normálně, ne, já jsem dal další diabloku, ale jsem ho změnil, proč já? Jo, bych je, i takové dny jsou. Proč já? Bych chtěl ještě jednu tu Ender Chestku, tu bych potřeboval, udělaj nám zatím Flint and Steel. Kdybych měl tady nějaký železo, počkej, Iron Block, pojď, nice, yes, udělám. Okay, ještě musím Gravel akorát. Počkat, další diamanty? V tom nedru to bude katastrofa. No to bude hodně velká, ale můžeme to raději chodit po lávě. To je true, to by mělo být zajímavý, kámo. Jo, našel jsem vesnici mimochodem. Fakt? OK. Yes. No zkusím najít ten gravel nějaký. A, čestka? Yes, mám dost obsidianu. OK, já potřebuji najít ten gravel. A hele, další diamant. OK, OK. Já mám jako za hodně diamantů, ečka. Mám si enchant? Právě mi zmizel, beru zpátky. Já jsem taky měl enchant někde. Jako enchantů jsem viděl už extrémně hodně. Jako mě padá víc diamantů jak nové Ender Chestek, co je? Že buď rád, nestěžuj si, když máme dost. Nestěžuj, ale nebo Gravel by to ještě chtělo. To nevím, jestli jsem náhodou nepřehlídl, nebo jsem mi vůbec nespawnul. Kámo, ono nejde projít dveřma! Fakt? Ono se ti změněj, ne? No jasně, že se ti změněj! Co mám jako dělat? Asi musíš zbořit celý barák, odpálit ho, nevím. No, já... Halo, já chci dovnitř, tady spousta mobů všude. Já mám taky špatný pocit, že já teďka nevyplavu z té vody, možná. Halo! Mám flint! Ne! OK, dobrý. Hey, Bigge? Ano? Mám dvě zprávy. Ano? Dobrou a špatnou. Ta špatná? Nemůžu se dostat z baráku. A ta dobrá? Dostal jsem se do baráku. Hej, ale já mám TNTčko a Flint and Steel, kdybys chtěl. Fakt? Aha. Ale to je pojď, já už jsem se z toho dostal, jsem profík, nejsem žádný amatér, Bigge. Aha, počkej, já jsem tak měl další Enderčesku. Hej, ne, skeletu ne. Ani náhodou, ani jo, dobrý, já jdu odsud pryč, no mě zapalím tady TNTčko, jo, jako přetrpět tohle do rána bude těžký jak svině. Tohle bude hodně hard, Marve, možná mě můžeš portnout k sobě, a tohle. No dobrý, v pohodě, já jsem se v zajímavé situaci. Nepotřebuji tě portovat, to je v pohodě, ne, dobrý Bigge, ne, v pohodě. Ok, úplně v pohodě. Můžeš si to, v pohodě. Úplně bez problémů. Já tak jako slyším, že se tam bavíš, takže úplně v pohodě. Jo, úplně v klidu, Marve, neřeš to, to je úplně v pohodě, ale úplně mám to pod kontrolou. To jsem rád, že to máš pod kontrolou, Bigge. Tady dva creepery. Odboknu je? Dobrý. No ten jeden přežil. Ok, dopryč. Já bych potřeboval ještě diamanty, prosím! Tak tohle, hej, tohle je mega hustě, jak na velkou dálku to mění ty bloky prostě. To je true. Hej, přes ty spawnery se dostat dobře XP, kámo. Jo. To vlastně ale neskoušel, to je dobrý nápad, ale. To zkusím skválně. Až tady nějaký spawner třeba uvidím, nebo mimo ty zombíky, co mi tady furt nabije, se taky strašně dobře XP teda. To ani ne. Ono je strašně zajímavý, že když to spawne anvilku, tak ti to může spawnout jako fakt jakoukoliv, třeba úplně zničenou, nebo úplně v klidu. Jo, jako, to je hodně zajímavý, no. Jakože je to až tak jako propracovaný. Jako, propracovaný, nevím, jestli bych tomuhle říkal jako extra propracovaný, Bigge. Je to pěkný detail. Jo, je to pěkný detail, ano. Já už mám dvě TNTčka, super, já budu farmit TNTčka, ale až budeš něco odpálit, jsem pak k dispozici. Co je odpálit Ender draka? To je dobrý nápad, počkat, spawner? Yes! A Ender Chestka rovnou. Kam proč sbíráš pořád Ender Chestky? To je první, co jsem zesbíral, mě se zbytek vždycky despawnul. WTF? Marve, hele, já jsem asi ready, takže jestli chceš do nedru, tak asi můžeme na tom. Jo, OK, já budu asi ready, já se tě portnu k sobě. OK, já se zatím možná vykraftím ještě nějaký... Máš ready, Flint and Steel. Yes, mám ho ready. Já se tady možná, hele, počkej, crafting table se udělal. Já se možná udělám nějaký diamantové věci, proč ne? Proč jako, proč ne? Tak. Jo, nesmíme tam hlavně, počkej, já se budu dívat úplně kam jinam. Ježišmarja, tak tohle bude hodně Ne! Ale dobrý, obsidian se nemění, jo. Kámo. Pak? Obsidian se nemění? Na ne. Karadek.
se tohle zbavíš? Můžeme se nějak mega rychle udělat. Máš to TNTčko? Yes. Mám tak vydrž, počkej, já odkopotel jsem blok. A dáš tady TNTčko a musíš to nechat odpálit, Biggie, nejde jinak. Okej. Ale už si, že obsidian to tam není. Odpal to. Ne! Pane bože. Změní. Co se děláš? Ano. Tak jo, pokus číslo 2. Dobrý. Nice, let's go. Nice. Paráda. Můžete no, tam ne hodit. Nice. Silverfishko! Co se tady děje? Big, já umřu. Já umřu. Ne, Marve, budeme potřebovat víc TNTček. Budeme potřebovat víc TNTček, podle mě. Hoří v lavě. Já mám, proč jsou tady silverfishky? Já nevím. Proč je tady tolik lávy? Proč jsou tady silverfishky? A rost. Kam a rost? Odkaně to tu je. Jste někde? To pro nějakým slepem nebo něco? No tady slyším, ale nevidím. Slyším, ale nevím. Co to je? Marva, no, já jdu na farmy 200 NTček. Reálně potřebujeme TNTčko. Bez toho to nezvládneme, Bige. Žiješ? Jo, dobrý, pohodě, běhám si, tak hele, TNTčko. Mám ho. Máš? Okej, já jdu za tebou. Nemo odpálit, Bige. Tady už tě vidím. Jdu k portálu. Tak. Hele. Počkej, on tam ten blok zmizel. Fakt? Nezmizel, tam něco je. Ten. Aha. Teď, Bige. Tak zapal jo. To. Já nemůžu změnit pohled, jinak to utečeš, jo. Zapališ to, Bige, prosím? Ne! Bige! To nejde tady tohle. To je v opice ten Bige. Ona se tam dala, to prostě jsem na to najel a to zmizelo. Bige! A nic, Marve, já jdu hledat další TNTčka. Kam nám tady přibývají bloky, jak je to možný? Jak je možný, že nám tady přibývají bloky? Že to hledání TNTček stačí jako stát na místě reálně. Já se rád proběhnu, vypadá to tady zajímavě. Vypadá tady katastrofálně, kámo. Jo, měl jsem TNTčko, ale zmizelo, to proč to nechci dělat na místě. No mě přijde, že je to bezpečnější na místě, než zaběhu, ne? Já tady udělám pár stromů a uvidíme, jestli tam nějaký TNTčko bude nebo ne. Počkej, to by se udělal Diablok, to je výhra. V pořádku. Není to výhra, diamanty nepotřebujeme, Bige. Tak jako když to nejde, tak si jako vezmu, že jo? Jako chápu, že si ho vezmeš, kdybych našel Irelo diamanty, taky si je vezmu. Jako TNTčka je pro nás priorita teďkom. Chci přemístit trošičku. Já tady jen tak běhám. Já to budu dělat takhle na pohodu, to bude možná lepší. TNTčko? Mám TNTčko. Yes, já taky. Počkej, teďka musím sebrat. Mám ho. Yes. Nice. Tak jo, má... Ne! Co si děláš? Dobrý, mám ho. Zvoní, zase přišel? Ne, jak jsem ho sebral, dobrý, já jsem ho, totiž spadlo do vody, já jsem ho z té vody mála, neměl jak sebrat. Marva, těch, že hodím ten zapalovač. Jo, to bude asi nejlepší. Kde seš? Za tebou. Aha, jsem tě vůbec neviděl. Houdíny, ty vole. Jak chtěl ke houdíny, vole. Okej. Okay. Ještě jedno tam potřebujeme dát. Jo, já tě můžu hodit. Jo, nachytej. Máš jo? Jo. Dobrý. Tak yes! Jo. Okej. Jo! Nice! Tak jo. Rychle do portálu. Dobrý. Ty vole, tak to byl pain. Ale máme to, let's go. Šikikik, instantě. Marve? Co jsi právě udělal? Co to bylo? Co to jako bylo? Explodovalo bych je, já nemám tušení, co... Promi, Marve? Třeba armor udělal. Hej, co? Halo? Co to je? Co se děje? Marve? Co se tam stalo? Já nevím, co se stalo. Marve? Co to bylo bych je? Já nevím. Já tady mám nechystaný plugin na další video, kámo, já nevím, jestli se ovlom nespustil tím nidrem. Kámo. Marve, mám takový pocit, že ten plugin se tím... podle mě se spustil. Já mám takový zvláštní pocit, že možná se ti ten plugin spustil. Taky možná, že se spustil. Stop. Kámo,
si říkám, co to je za já si říkám, co to je za edici Minecraftu, že normálně černá díra v Netheru, ty vole. Kámo, jakože to byl lichý fail. To se nemělo úplně stát, jako by bigě. Parádní. Parádí, ty vole. Já bych to tímhle filmem ukončil dneska. Dámy a pánové, doufám, že se vám dnešní video z Minecraftu líbilo. Autorem tohohle pluginu je Dream, takže kanál jeho určitě znáte, bych ho máte v titlu. Mějte se krásně, myslím, příště a zatím ahoj. Čus.